Ahoj, já jsem Xero. Vítám vás u dalšího videa zde se světovým damage rekordem. Vítám vás u tohoto stroje VZ121F. Ne, VZ121FT. Myslím si, že ten název je trošku složitější. Tento nový osmičkový stíhač tanku se objevil v herním obchodě za 1200 korun, což je nemalá částka, ale myslím, že po shlédnutí této bitvy, případně recenze na tento stroj, kterou doporučuji shlédnout, taky tam byly pěkné bitvy, což je video přímo před tímhle, tak si hodně rozmyslíte, jestli nechcete svých 1200 korun pustit do světa, dát hezky Bělorusku na těžbu ropy a mít tím pádem OP tank. Nacházíme se na mapě Slepá kolej v osmičkovém matchmakingu, kde jsou 4 osmičky na každé straně. A jakož tento stroj disponuje druhou nejlepší kamufláží na 8. týru, vlastně převyšuje jeho jenom kamufláž Rheinmetall a Borsiga, takže máme ještě, myslím si, tu za mě lepší stranu, tak se vydávám kempit. A asi jste si už všimli, podle názvu videa, že tohle bude 6300 damage. A je to asi nejlehčí 6000 damage s osmičkou, což je mimochodem brutálně hodně, kterou jsem kdy zahrál. Tak, stojím si tady v křáku. Tamhle se teďka objevily dva tanky, enemácká 34 jednička a enemácký to VZ to právě. Nabil jsem si hity a zkoušel jsem tu 34 jedničku pára do věže. Bohužel jsem nejspíš trefil mantlet, takže to cinklo. Nicméně tato druhá rána, pokud se nepletu, tak už projde a neprojde. A teďka jsem napravo objevil Kenix Tigre a ano, teď jsem si ho začal všímat. Vidíte, co jsem udělal? Já jsem si ho doměřil a myslím si, že si počkám, než se mi zapne maskovačka. Jo, počkal jsem si, než se mi zapne maskovačka, abych měl ještě větší kamo bonus a tím pádem on mě nespotne. Stojím v křoví, mám brutální kamo, plus ještě maskovačku, plus ještě kamo perk, takže není to žádný problém. Tigr 2. A klučina asi nevozí opravy, je to drahá investice hodit těch 1500 kreditů za každou bitvu, ale jenom lépe pro mě. Tady vidíte dobré chování děla, dobrou přesnost a dobrý čas zaměření, o čemž jsem mluvil v recenzi. Opravdu doporučuji shlédnout, pokud o tomto stroji chcete vědět něco víc. Tady mi padla zajímavá rána na tu 34 jedničku. Opět vlastně věnu svou pozornost tomu Kenix, kdo ta rána trefila a penetrovala. Bylo to vidět na to, že on zhasnul s 800 životy, spolu se 400 životy. Takže to samo sobě mluví za to, že jsem ránu proměnil. A tady teďka budu čelit nepřátelskému VZ-u. Já jsem nad ním, takže on mu trošku negou pancíř, ale vidíte, že když nabiju heat, tak proti takovýmhle velkým penetracím ten tank armor nemá. Zatímco proti sedmičkám a třeba osmičkám do tak 230 mm ten tank vydrží neskutečný nesmysly. Tady jsem ho teda probil tím hitem, ale teďka vidíte, že budu zkoušet APčko, abych si otestoval, jak se proti tomu to stroj střílí APčkama. A tady ta rána neprobila, protože jsem trefil na hlavaný vrchní plát. Myslím si, že tady do něj pošlu ještě jednu a že to bude hit a tuhle ráno jsem netrefil, ta rána se rozpásla za ním. On tam pořád stojí, neví, že je spotlej, takže já zkouším opět jít. Opět jsem ho cinknul, opět mi to zaletělo na místo, který neprobil. Takže já se teďka není, protože bitva se už pomalu začíná rozhodovat a už není tolik tanku, tak se rozhodnu opustit kemperskou pozici, najet si sem po 44 a je strojka, mě bude pokoušet zabít. Nevím, jak teda funguje, já jsem mu dal ránu, on mě zramoval, sobě si ubral asi 80, mě nic. A myslel si, jak mě strašně útočí. A já tady vidíte pohybil z toho stroje. Tady jsem, mám pocit, že si nerolnu, že dám nízký roll, takže do něj budu muset spotřebovat ještě jednu ránu. On zakrtkoval, on nevěděl, takže zabíjí mě strojku. Versus druhý kill. A objevuje se tady VZ-to a Lightweight. VZ-to tady udělal tu chybu, že najížděl v podstatě spoza horizontu, takže jsem viděl podvozek. On mě cinknul, takže mám stále plný životy, že mám 3500 damage a bývají už jenom dva tanky. Rána do Lightweighta, 445. A tady jsem se pokusil zablokovat tu jestrojku, bohužel se mi to nepovedlo. Škoda, kdybych se mi to povedlo, tak mám skoro 7000 damage, ale
To už je jedno. A vidíte, že teďka damage counter ukazuje 4385. Tiger P má 1450. To v součtu nedává dohromady 6000. Ale pamatujeme si, že mě zramovala IS-3 a token X-Tigra jsem dal na blinda. A já jsem teďka doufal, protože vlastně ta naše IS-3 zabila ten náš tank, takže ta naše 44 teďka se budeme muset sebrat a jít zabít tu IS-3. Takže já jsem doufal, že si stihnu sfarmit toho Tigra P. On mě probil, přece jsem se k němu přiblížil dost, takže mi dal tu ránu. A teďka mi už bylo jedno, jestli mě bude probíjet nebo ne. Teďka mě už goldí. Mně bylo jedno, jestli mě bude probíjet nebo ne. Já jsem teďka mám 5900 a doufal jsem, že mi ho nevyžere ta 40, to se nestalo. Takže zakončuju tuto bitvu třetím killem. A ve hře se nám ukazuje 5800, ale ve skutečnosti to bylo 6238. 6000, jo, jinak řeknu vám fun fact, tohle byla moje historicky první hra s tímhle tankem. Ano? Historicky první hra s tímhle tankem na publiku. Hrál jsem ten stroj na supertestu, no hrál. Drandil jsem si s tím strojem na supertestu s pingem kolem 2-3000. Už tam mi přišel dobrý ta pohyblivost, ale tohle byla moje první bitva s tímto strojem, kterou jsem kdy ever zahrál na publiku proti reálným nepřátelům. 6238 damage na osmičku, samozřejmě M-ko, i když jsem kempil, proto ty expy nejsou zas tak zázračný, kdyby to bylo ve frontlineu, tak tam by tam mohla padnout i ta dvojka. To animácký VZ to si taky docela zahrálo, ale ne tak jako já, protože to hrál docela špatně. Pardon, to jsem nechtěl, já jsem z toho online vyskočil, takže já si budu muset opět loadnout tu bitvu a skipnout takhle nakonec, ať tam jsou výsledky. Tak jo, 3 killy, mám o 5000, o necelých 5200 víc damage než ta 49 pode mnou, takže docela wow. 21 ran jsem vystřelil, 20 trefil, 17 penetroval, 0 spotting damage, přirozeně, protože jsem opravdu hodně kempil. Kredity, 178 000. Ten stroj má velký koeficient vydělávání. Bohužel jsem nevydělal tolik čistýho, jelikož jsem dost goldil, takže jenom 43 000 jsem dal za munici, ale i tak 108 000, docela pěkný. A je to teda světový damage rekord a doufám, že na nějakou dobu, že mě jen tak nikdo nepřekoná. Jinak ano, ten Nick, tento stroj jsem zkoušel u kamaráda, když já tento stroj aktuálně, kdy vyjde toto video, ještě nemám v garáži, ale kamarád mi půjčil účet, abych právě na jeho účtě udělal recenzi a natočil nějaké to video. Tak jo, takže já vám moc krát děkuji za shlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, můžete určitě ohodnotit lajkem. Budu rád, když video sdílíte, například mezi své kamarády, aby tuto bitvu vidělo opravdu co nejvíc lidí, protože si myslím, že je co vidět. Můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa a streamy z mé tvorby. Nezapomeňte se podívat na předešlé video před tímto, recenze na tento stroj. Nezapomeňte kliknout na zvoneček, do tlačítka odebírat, aby vám neunikly mimo videí i streamy. Tím, že dneska 21.9. v odpoledních hodinách budu u sebe na účtu hrát typa 59, který si konečně koupím, a dost možná taky to VZ-to a tohle VZ-to, takže tři čínský tanky dost možná uvidíte dneska u mě na streamu. Můj stream nyní zaznamenal opravdu výrazné změny, takže jestli chcete vidět fakt, myslím si, že kvalitní stream, tak dneska doražte, budu moc rád. Tak jo, já vám moc děkuji za sledování, já jsem Xero, mějte se moc hezky a ahoj.